Hele, co je k smíchu? To nic, nic. Ne, řekni mi to. Chceš mi rozepnout podprsenku? Jak to můžeš poznat? Vždycky, když to zkoušíš, přestaneš mě líbat. No, takže tebe to moc nebere? Ale ne, mě to bere. Jen se mi víc věnuj, když bojuješ se spodním prádlem. Já jsem tady taky. Dvojčata nejsou tak důležitý. Dvojčata? Takhle vy jim říkáte? Tak tohle je fakt sexy. Tak dobře, jo.